Krásný dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám na druhém Hyde Parku v Plzeňského kraje. Jsme na prahu nového školního roku, takže tématem bude školství. A o tomto tématu si budu povídat s náměstkyní hejtmana pro oblast školství a cestovního ruchu Ivanou Bartošovou za Koalici pro Plzeňský kraj. Dobrý den. Hezký dobrý den. ODS se zastupuje náměstek hejtmana Martin Baxa. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Starostové a patrioti, to je zastupitel Bohuslav Eberman. Dobrý den. Dobrý den. Další dámou po mé pravici je Jana Levová, která zastupuje volební koalici Hnutí Svoboda a přímá demokracie a Strana práv občanů. Dobrý den. Dobrý den. Richard Pickner, to je TOP 09. Dobrý den i vám. Dobrý den. Jaroslav Šobr, dnes zastupitel za ČSSD. Dobrý den. Taky hezký den. A Václav Štěkl zastupuje KSČM. Dobrý den. Dámy a pánové, jsme na prahu nového školního roku, na konci prázdnin, pěkně jako ve škole. Přihlaste se, kdo jste se na konci prázdnin těšíval do školy? Ale první hodinu tělocvik, tak. Ano, tak několik vzorných žáků. Vy jste se netěšili, vy jste se báli. Tak určitě jsme se nebáli, ale vždycky je to určitá změna, takže někdy jsem se těšil a někdy ne, ale ono by možná byla otázka, jestli to bylo v té roli žáka, anebo potom v roli toho učitele. Jo, protože já mám ty role obě a řada z nás asi má ty role obě. Takže určitě někdy jsem se také těšil a někdy se mi taky nechtělo, ale asi jako všem. Takže to byla taková vsuvka, abyste se rozcvičili, abyste ztratili trému a vrhneme se na ta témata, která jsme avizovali, když jsme vás k dnešnímu Hyde Parku zvali. Témata jsou v zásadě dvě. Jedno se zaměřuje na školství technické a druhé na školství umělecké, kreativní. Obojí je v našem kraji nezastupitelné, technické školství k Plzni a Plzeňskému kraji patří v souvislosti se Škodovkou a průmyslem vůbec. A zároveň je to téma, které je v posledních letech hodně často skloňováno, protože technické školy, učební obory, střední školy, vysoké školy se potýkají s nedostatkem žáků, s nezájmem žáků. Jak by vám podle vás mohl pomoci kraj, paní náměstkyně? No, kraj nejenom, že může pomoci, ale musí pomoci, protože samozřejmě zájmem zřizovatele, velkého zřizovatele, což je Plzeňský kraj, vůči středním školám je, aby získal dostatek žáků v technických oborech a o to se snaží, a to už dlouhá léta, a řekla bych, že teď se trošku sklízíme už plody toho těch dlouhodobých motivačních pobídek, které jsou různorodé, směřují jak přímo finančně na podporu žáků, kteří se třeba chtějí ubytovat v domovech mládeže a chtějí studovat technické obory, nebo to směřuje na základní školu, protože tam musíme lovit žáky, kteří nám budou nastupovat na technické obory, což my děláme přes různé motivační programy, přes soutěže, přes vůbec propojení základních a středních škol. Ale také musíme myslet na firmy, které chtějí vysokoškolsky vzdělané technické pracovníky, a proto tedy propojujeme naše střední školy i s vysokou školou, tedy Západočeskou univerzitou a jinými školami. Takže Plzeňský kraj proto hodně dělá, což neznamená, že by nemohl dělat ještě více. Takže tak pravila náměstkyně hejtmana, co na to vy všichni ostatní, zejména jste-li z řad opozice. Jaký je váš názor? Co by kraj mohl dělat, nedělá, měl dělat, nejde dělat? Jestli mohu za opozici promluvit, tak já musím v tomto smyslu s paní náměstkyní souhlasit, protože kraj dělá opravdu hodně. Samozřejmě vždycky je co zlepšovat. Já si myslím, že možná by šlo zintenzivnit propagaci našich středních škol na základních školách, nějakým způsobem tomu více dát důraz, protože z vlastní zkušenosti, když jsem 10 let působil jako pedagog na základním školství, tak vím, že ty děti mají někdy opravdu složitou situaci, na jaký typ školy chtějí jít. Ty technické školy se jim zdají buď náročné výukou, či řekl bych takové ne tolik atraktivní jako některé jiné typy škol. Čili možná, že v tomto smyslu by to chtělo ještě zlepšit tu propagaci, ale musím říci, že určitě kraj dělá velký kus práce v tomto, aby školám, základním školám a dětem umožnil i jejich rodičům, protože to je velmi důležité, hlavně rodičům vysvětlit, jaký styl by její dítě, jaký styl studia, jaký druh studia by to dítě mělo mít, takže i těm rodičům to ukázat a prezentovat. Znamená to tedy, že by třeba kraj mohl podpořit i další vzdělávání výchovných a kariérních poradců na školách, aby dokázali s těmi dětmi lépe a intenzivněji pracovat v tomto ohledu?
To určitě, protože kraj má tu devizu, že má pod sebou, že zřizuje Centrum dalšího vzdělávání pedagogů, čili je velmi, velmi vhodné, aby mnoho vzdělávacích aktivit směřovalo také právě pro kariérní poradce, protože ti nám opravdu v té základní škole zatím příliš dobře nepracují, protože často jejich role je spíše role preventisty sociálně patologických jevů, čili opravdu tato oblast není dostatečně ošetřená v základních školách a my k tomu můžeme tím vzděláváním přispět. Jaroslav Šebr se hlásí o slovo. Děkuji. Tak já s paní náměstkyní v tomhle tom také budu souhlasit. Já mám dlouholeté zkušenosti ze základního školství a opravdu chtělo by to, aby tím kariérním poradcem byl člověk nejen s pedagogickým vzděláním, ale i s takovým manažerským, aby dokázal prostě těm žákům, pro které je opravdu těžké se ve 14-15 letech rozhodnout, co budou dělat, aby jim to dokázal dobře vysvětlit, přiblížit výhody, nevýhody. A tam je třeba cílit nejen na ty žáky, ale i na jejich rodiče a případně prarodiče. Oni mnohdy hodně ovlivňují ty děti prarodiče. A pořád tady je takový dojem, že když někdo půjde na nějaký učební obor, že to znamená, že bude chodit ve špinavých monterkách a tak dále. On už to dneska jinak. Ty provozy jsou dneska přece jenom jiné, než bývaly v minulosti a jde o to i změnit tohleto myšlení. A to, co tady také zaznělo, spolupráce středních a základních škol, určitě. Já si myslím, že pokud přijdou zástupci středních škol, ale i zástupci firem do základních škol, že to rozhodně není ztráta času pro ty žáky ani pro tu školu. Protože ty informace, které dostanou takhle živě, a nebo se třeba i podívají do nějaké firmy, to je mnohdy účinnější než několik hodin, kdy jim potom bude povídat ten učitel, při vší úctě k učitelům tedy. Já bych to chtěl doplnit, že jak jsme tady mluvili o těch manažerech té výchovy, že ty by se měli zapojit do toho, že by víc jako popohnali ty podniky, aby se právě dostavili do těch škol, aby nabízeli těm studentům stipendia, potom třeba nějaký praxe, nějaké věci, které jim umožní, aby se do toho nějakého oboru zapracovali a potom třeba nějak jim dali garanci pracovního uplatnění po studiu. Že? Aby měli garanci, že dostanou dobré místo a už budou na tom místo perfektně připraveni. Martin Baxo. Já myslím, že to téma je velmi široké. Taky si musíme říct, že situace se zájmem o technické školství už se začíná zlepšovat, že ten nezájem, ten propad byl také trošku dán propadem demografickým, to znamená, že prostě vycházelo málo dětí ze základních škol. Přijímací řízení na školní rok 17-18 třeba ukazuje, že na obory s výučním listem, kde Plzeňský kraj nabízí 2,5 tisíce míst, bylo podáno 2,4 tisíce přihlášek, takže ta situace už je trochu lepší. Já bych ale zdůraznil dvě věci. První je to, že to pojem technické vzdělávání je takový velmi široký a musíme říct, že tam patří na jedné straně jak třeba odborná učiliště, ale nepřímo i gymnázia, protože mluvíme-li o absolventech univerzity, technických fakult univerzity, tak tam logicky nejlepší šanci uspět mají žáci gymnázií. A proto jak si velmi kriticky hodnotím pokusy, které byly v minulosti ze státní úrovně o radikální redukci gymnaziálního vzdělávání. A druhou věc, jak je tady víc kolegů učitelů, tak chci říct, jak si zcela vážně a důrazně, že se tady mluví o tom, co všechno by ti učitelé měli dělat, co všechno by měli dělat výchovní poradci. Vy mluvíte o manažerech vzdělávání a tak dále. Já jedním z těch učitelů jsem. Vím, jaké mají učitelé povinnosti, jak si jim přibývají, jak ta pozice ve školách je prostě čím dál náročnější a taky v ruku v ruce s tím nejde patřičné finanční ohodnocení. Takže já jsem přesvědčen o tom, že jako jednou z logických cest, jak zlepšit zájem o technické obory a úroveň vzdělávání na technických školách, která myslím v Plzeňském kraji je dobrá, je prostě přidat učitelům. Fakt je to velmi důležité. Prostě učitel nesmí být obětí i na školách zřizovaných Plzeňským krajem, tlaku firem na to, aby školy produkovaly budoucí zaměstnance jejich závodu. Prostě role učitele by měla být autonomní, učitel by měl být dobře zaplacen a myslím si, že je rolí koalice i opozice, aby na celostátní úrovni se velmi tlačilo na to, aby se zvyšovaly platy pedagogů a vytvářely se jim dobré podmínky pro jejich práci. Jana Levová se hlasila. Já s váma souhlasím tak nějak se všema. Já bych chtěla zdůraznit, že v momentě, kdy dítě odchází ze základní školy na jakýkoliv typ střední školy, ať už je to gymnázium nebo výuční nebo jakýkoliv jiný typ ve střední školy, tak já si myslím, že to dítě už na to musí být připravené, že to dítě o tom musí mít dlouhodobější zájem.
že si nemůžeme myslet, že dáme, nabídneme stipendia a to dítě, který původně je, já nevím, zajímala hudebka, půjde na technický obor jenom protože tam bude zajímavé stipendium. Já si prostě myslím, že bychom měli začínat s tím vedením těch dětí k technice už ne od základky, ale dokonce od mateřské školy, kdy my máme kroužky, jazyky jsou tam, je tam keramika, jsou tam tanečky pro úplně ty malinké děti, ale tohle tam chybí. Jo. Když se vrátím teda zpátky do dávno minulých, tak a řeknu příklad, tak to byly, já nevím, myslím, že se to jmenovalo Merkur, ta hra, stavebnice a tohle, myslím si, že ty děti je to ohraní a myslím si, že na těch mateřských školách by se měly ty děti k tomu vést právě formou hry s takovými stavebnicemi a tak dále. Co se základní škol týče, já si myslím, že tam by to mělo systematicky pokračovat a to je v podstatě dílny, něco jako dílny, ale ne tou formou, kterou si já nevím, jestli pamatujete vy, ale já jo, že to moc oblíbené nebylo teda na základní školách. Takže ty dílny určitě, já mám pocit, možná mě tady někdo opraví, já mám pocit, že jsou až od druhého stupně, jestli od šesté třídy, nebo vždycky byly. Nejsou povinné. Nejsou povinné a já bych asi, kdybych měla já tu moc to rozhodnout, tak bych to rozhodovala právě tak, aby byly teda povinné, ale aby se mohlo vybrat, že jo, nemůžeme úplně každýho nutit, aby dělal dílny, ale aby to tam bylo v rámci povinných předmětů a mohli si právě ty žáci vybrat. Tak to považuji za důležité a aby to bylo zajímavé. Samozřejmě zase to jde udělat zajímavý soutěžema, já nevím, patentama mezi jednotlivými školami, mohlo by se udělat něco jako patenty, že ty děti by si mohly vymýšlet, prostě trošku je vést k nějaké samostatnosti a fantazii, což je důležitý v pracovním životě. Asi bych skoro řekla vedle vzdělání jedno z nejdůležitějších. A co se týče střední škol, já z vlastního života postrádám řemeslníky. Je jich čím dál tím míň, až ta starší generace doroste nebo dojde do důchodového věku, tak si myslím, že budeme mít obrovský problém s řemeslníkama, aby jsme tady nedopadli tak, jako třeba v Belgii, kde se platí za instalatéra 100 euro na hodinu. Nejsou. 100 euro na hodinu se platí za řemeslníka, za instalatéra. Tady jsme se dostali vlastně už k tomu druhému okruhu našich otázek, kde konkrétně vidíte největší rezervy v oblasti mládeže a školství. Co ještě všechno konkrétně by kraj mohl udělat? Ještě s dovolením, jestli můžu... Ono to volně přechází. Ale jsou to v zásadě témata, které se velmi prolínají. Já myslím, že jedna věc je velmi pozitivní a že to je kraj má zpracovaný svůj akční plán, který by měl plnit v letech až do roku 2022, který je zaměřen především na technické a přírodovědné vzdělávání, což si myslím, že je velmi dobře a spíše by se naopak měl vymyslet nějaký systém, jak třeba i na zastupitelstvu formou semináře jednou za čas proběhne nějaké zhodnocení, kam jsme se dostali, jestli ten plán se plní a plní ty cíle, které má. A zahrnuje to, co všechno jsme tady asi o tom diskutovali, že musíme začít ve mateřských školách Merkurem, Legem, pokračovat ve základních školách a to tím, že těm dětem umožníme kontakt přímo s těmi dílnami nebo výrobními podniky a dny otevřených dveří. A že budeme podporovat fyzikálně matematické vzdělání, že umožníme možná dobrý návrh pro Techmány a její rozvoj, aby takovéhle prostory byly tam a takovéhle možnosti umožňovala nejenom pochopení těch fyzikálních principů, ale šahnout si, když to řeknu, na ten vrcajk a vyzkoušet si, jak se pracuje samozřejmě dílny. Ale to, co já si myslím, že je podstatná věc, a to je to, co jsme se bavili, je tady o tom školství učňovském, kde se samozřejmě daří, stále je tam ale 600 volných míst tuto chvíli na úrovni učňovského školství v letošním roce. A to je ta nízká, na jednu stranu nízká prestiž a na druhou stranu to, co by kraj mohl, protože my se bavíme o tom, co by mohl více. A to je to, co by měl, je podporovat tu vzájemný kontakt a spolu zodpovědnost té podnikatelské sféry. Čili bavíme se o podnicích, které mají nějakou dlouhodobou zodpovědnost, které nechtí najímat agenturní zaměstnance podle toho, jak se jim daří nebo nedaří, ale chtějí dlouhodobě tu firmu rozvíjet a schání své zaměstnance. Jsou ochotní do té školy něco investovat i do těch žáků. Zároveň by se měli ale mít možnost spolupodílet na tvorbě učebních, především těch praktických plánů. Logicky by měly ty praxe následovat v těch podnicích. A to, co si myslím, že na druhou stranu může pomoci velmi kraj, a to je, aby jak si vytvořil, já tomu říkám,
aby umožnil těm školám vytvářet drobné zakázky, čili ty dílny, aby vytvářely drobné zakázky v rámci těch firm, se kterými spolupracují. A takováto firma by potom měla být upřednostněná v rámci veřejných zakázek, které bude plnit v Plzeňském kraji, protože se řekne, ano, toto je firma, která je spolupracující, je jedno, jestli z Plzeňského kraje nebo z Ústeckého. Ale je to firma, která má svoji společenskou zodpovědnost, má společenskou zodpovědnost na vznik, na rozvoj vzdělání, podporuje učně, tyto učni se podílí třeba 5% na této zakázce, pak by měla být ve výhodě. Tak tohle si myslím, že je jeden z konkrétních případů, který bychom mohli jako kraj podporovat. První se hlásil o slovo Václav Štekl. Já jenom samozřejmě tady se víceméně asi všichni budeme shodovat na tomto obecně tématu podpory školství, jenom pár těch postřehů, které jsem zaregistroval. Samozřejmě kraj dávno již například podporuje pro oblast základního školství práci s stavebnicí Merkur, byla tady zmiňována v soutěži Technika má zlaté dno, máme tady další soutěže, Řemeslo má zlaté dno, tam jsou také zapojováni žáci ze základních škol, střední školy mají technickou olympiádu, která v podstatě již několik let má vždycky slavnostní vyřazení nebo slavnostní takové ukončení na půdě té Univerzity Západočeské, čili ty aktivity tady jsou a jak říkal i pan náměstek Baxa, samozřejmě souviselo to i s tím demografickým vývojem, kdy ubyl počet žáků vlivem demografických důvodů. Samozřejmě je problém s tím, že sice se tady nadějně řeklo číslo, že bychom mohli mít naplněné ty učební obory, otázka je, kolik dětí skutečně nastoupí, jestli ty zápisové lístky si vezmou zpět nebo je nechají na těch školách, čili tam je samozřejmě potom na vůli hlavně rodičů, aby se rozhodli opravdu ty děti umístit někam, kde oni považují ten obor za perspektivní. Bylo tady řečeno, nejsou tu řemeslníci, ano. Já si myslím, že ta situace se malinko začíná zlepšovat, že i rodiče si uvědomují, že to není nějaká špinavá práce, jak říkal třeba kolega Šobr, že by řemeslo bylo nějaké neuctivé povolání a možná, že se malinko začíná v tomto směru ten trend obracet, že ty děti a hlavně jejich rodiče ví, že to není špatná volba. Jaroslav Šobr. Děkuji. Tak já budu reagovat konkrétními příklady tady na to, co bylo řečeno před chviličkou. Je řada škol, které i přesto, že pracovní činnosti jako předmět nejsou povinným nebo mají poměrně nízkou časovou dotaci, tak se nezbavoval vybavení dílen a funguje to tam dnes a celou dobu. A musím říct, že byla i příležitost pro školy vybavit různými stavebnicemi. Byl tady program, na kterém se podílel Plzeňský kraj významně, přihlásil se omezený počet škol, ale aspoň ty se vybavily. A jsou tady opravdu i firmy s onou společenskou zodpovědností, které spolupracují s konkrétními školami v regionu, základními, středními, a vybavovali je mimo jiné stavebnicemi. Ale podařilo se třeba, já uvedu konkrétní příklad, firma ZF spolupracuje se Staňkovskou školou a přímo ve škole vedla technický kroužek, zajistila vybavení, prostě celé kufříky s vybavením elektrotechnickým, elektronickým a dodala i odborníky ze svých řád, takže se scházeli s dětmi, samozřejmě jsme se zaštiťovali my jako škola, a ty výrobky, které si děti zhotovily, tak si odnesly domů. Takže to je konkrétní příklad firmy, a těch firm je více samozřejmě, která cítí tuhle tu potřebu a zaměřuje si na děti přímo na těch základních školách, tak aby potom ta firma samozřejmě měla potenciální svoje pracovníky. Další se hlásila o slovo Jana. Já jsem se hlásila už dlouhodobě. Ne, já bych se chtěla, můžu. Dobře. Já bych chtěla navázat na pana Šobra, protože takových angažovaných firm opravdu přibývá. Ale my organizujeme také přímo na středních školách kroužky pro žáky základních škol, čímž vlastně je motivujeme tak, že vidí to prostředí, kam by mohli eventuálně nastoupit, že se využívá vlastně potenciál toho vybavení těch dílen a že i samozřejmě těch učitelů odborného výcviku. Takže ti žáci v různých oborech opravdu mohou i ze základní školy přijít do střední školy a formou kroužku se tam v nějaké činnosti zdokonalovat. Takže to je velký, velmi dobrý trend. Dobře, tak teď Jana Levová. Já to vezmu trošku ze široka, protože se to, jak jste tady řekli, prolíná. Já bych chtěla začít teda bezpečností děti na ulicích, potažmo drogy a tak dále. Já si myslím, že nejenom děti, když se zabaví, tak nezlobí.
Takže tam je určitě v rámci té bezpečnosti, tam já bych pracovala právě s kroužky, jste tady zmínili. Byli technici, mladý technik se to jmenovalo, tak takovéhle kroužky bych já podporovala, kdyby to bylo v mé moci. A zase jsme u platů. Ty lidi, které ty kroužky vedou, jsou lesby placeni tak, že je to spíš zájmová činnost pro ně, než něco, kde by se dokázali realizovat tak, aby je to uživilo. Takže určitě podpořit platové podmínky lidí, kteří vedou vlastně ty kroužky, ať už teda na těch školách, nebo ve střediscích volného času. Tak, ve střediscích volného času. Tam, co se té bezpečnosti se dostáváme teda k rezervám, což je sport, určitě, to bych tady chtěla zmínit, potom díl, potažmo zdravotnictví a zdravotní stav dětí. Co si myslím, že by mohlo být zajímavý z pohledu Plzeňského kraje, je nějaký typ tábora, kde by se mohly udělat něco jako tábor, kde by ty děti vlastně dělají se třeba jako na military zaměření, tábory už se dělají a tak dále, zaměřit to tu tím směrem, určitě by to mohlo být zajímavý. A co se týče dílny na základních školách, šlo by to třeba, dovedu si představit v rámci, já nevím, školní družiny, už na prvním stupni, tam to dělat formou právě víc té hry a pustit to na ten první stupeň formou té družiny, aby se jim nezvyšoval počet hodin. Vůrně, Martin Baxo. Ono to téma je velmi široké, ale pokud se ptáme, co by kraj mohl dělat a kde měl kraj největší rezervy nebo má, tak já si teda myslím, že stále ještě není v takovém stavu, jako by si zasloužil ty školy samotné. Díky v minulých letech, zejména díky programu Evropské unie, se výrazně zlepšilo vybavení a fyzický stav škol, ale pořád ještě některé školy Plzeňského kraje neodpovídají jaksi požadavkům 21. století a v současné době kolegyně náměstkyně Krejzová chystá program na zajištění právě ve spolupráci s oblastí školství dalších oprav a úprav škol Plzeňského kraje. Velkým tématem je obecně spolupráce s firem. Jsou lidé, kteří říkají, převezněme duální model z Německa, to znamená, kdy se učni například učí přímo v těch firmách, absolvují tam tu praxi. Je to právně velmi složité, na úrovni celostátní se o tom spíš víc mluví, než aby se v tom jaksi konalo a myslím, že to je inspirace do budoucna. Ale musím tady znovu jako učitel podotknout to, že potřebujeme ty patřičně motivované a ohodnocené učitele. A také si potřebujeme říct, že ta změna, kterou prochází současný svět, a Česká republika už toho součástí je, je tak rychlá, že musíme taky být jaksi připraveni na to a hlavně připravovat ty žáky a studenty k tomu, aby obstáli při jakékoliv změně. Myslím si, že doba, kdy se někdo vyučil nějakým řemeslem a to řemeslo dělal celý život, nebo pracoval na místě jednom, kam nastoupil po škole a vydržel tam až do důchodu, už je pryč. Takže nesmíme také rezignovat na to, že by ti naši učni, žáci našich škol se vedle těch dovedností technických měli také věnovat prostě jazykům. Dneska, kdo pracuje v Německu, jak je ohromně zvýhodněn, umí alespoň základy němčiny. Často se to požaduje i ve firmách u nás, takže vedle těch dovedností a spolupráce s firem je také zapotřebí dbát na to, aby ti žáci opravdu byli vzděláváni ne ve zbytečných oborech, ale nejenom v tom, co je přímo jaksi náplní jejich činnosti. A to si myslím, že by Plzeňský kraj měl určitě podporovat a velmi se o to snažíme, protože za 10 let nevíme, v jakém světě budeme žít a to je velmi důležité. A v neposledním řadě je tu téma spolupráce s hospodářskými komorami. Regionální hospodářská komora Plzeňského kraje je v tom velmi aktivní a to si myslím, že je do budoucna velká jaksi naděje a příležitost. V rámci Česka, kde na rozdíl třeba od Bavorska není povinné členství v hospodářských komorách, kde nejsou jakoby ty stavovské organizace, jako jsou tady, tak právě ty aktivní hospodářské komory by určitě přispěly také. No, já si mohu, je to ale víceméně trošku celostátní téma, to, co tady diskutujeme, a bez zesporu pevně doufám, že když my se tady dokážeme shodnout na krajské úrovni, že platové ohodnocení učitelů je zoufalý dluh, který jsme tady zanechali posledních 25 let, a že by mělo dojít k nějaké progresi, a teď se nebavíme o 12%, ale musíme se bavit o nějaké dlouhodobé vizi horizontu třeba 5, 6, 7 let, kdy ten státní rozpočet musí být schopen unést, ale nárůst, který bude v řádech 10%. To bezesporu máte naprostou pravdu. To jsou profesy.
Psal jste mi slovo, jedno slovo, a to je opravdu podpora jaksi kontaktů se zahraničím, podpora jazykového vzdělání. A to si zase myslím, že jedna z konkrétních věcí, který by ten Plzeňský kraj mohl zkusit, a to je říct si nějaký cíl, že podpoříme, aby všechny děti, které absolvují povinnou školní docházku, což je těch 10 let, jestli se nepletu, stále, nebo 9 let. No to nám narůstá pořád, 90. Od 5 do 19. Skoro, aby prostě během té doby prostě absolvoval minimálně měsíc někde na výměnném pobytu prostě v zahraničí. To neznamená, že to musí být kontinuálně měsíc, ale může to být v 6. a 7. třídě několik dnů, v 8. třídě týden a potom třeba 2 týdny. Myslím si, že je řada partnerských měst, který máme, řada partnerských škol, že bychom tyto programy měli nesmírně podporovat, a pokud by tam chyběly nějaké finanční prostředky, tak bychom se tam měli pokusit směřovat a motivovat samozřejmě i rodiče, aby takovéto aktivity podporovali. Tohle téma je velmi široké, rukou je tady nahoře hodně. Já bych dala přednost panu Ebermanovi, protože ještě nemluvil k tomuto tématu, jestli dovolíte, dámy a pánové. Já navážu na paní Levovou, co se týká toho sportu, protože, jak sama říkala, kdo jako si hraje, tak nezlobí. A o tom sportu to svědčí dvojnásob. My potřebujeme, já vemu jaký to starý přísloví, ve zdravém těle zdravý duch. Takže když budeme s dětma sportovat, zabavíme je, budou připraveni dobře fyzicky a tím pádem i duševně, aby se mohli teoreticky vzdělávat na školách. No. Takže, a zase se potýkáme se stejným problémem, jako máme ve školství v tom sportu, že ti lidé, kteří se o ty děti malí a mladší a předškolní a školní starají, zase nejsou tak ohodnoceni, jak by měli. Že? A zase to dělají dobrovolníci, kteří za to nic nemají jako dobrovolnou činnost. A v tom by se možná mohlo něco udělat. Je pravda, že Plzeňský kraj třeba, co já vím, jako podporuje, já budu mluvit v hokeji, protože jsem tam odtaď přišel, dostávají jako od kraje hodně peněz, ale pořád to nestojí, to stojí ten hokej víc, že by třeba i ten stát se na tom mohl být podílet. Mm. Kraj to nemůže stihnout, protože nemá jenom jeden sport, má těch sportů víc. Dámy a pánové, protože nás už trošičku tlačí čas, abychom se dostali ještě ke třetímu, respektive druhému avizovanému tématu, a to jsou základní umělecké školy, tak já bych vás poprosila třeba jenom o nějaké jedno až dvouvěté shrnutí tedy tématu technické školství v Plzeňském kraji, kde kraj může pomoci, co může třeba udělat hned, co se dá udělat téměř ze dne na den nebo z roku na rok v rámci tohoto právě probíhajícího volebního období. Prosím, paní Bartošová. Tak co se týče těch potřeb, tak rozhodně souhlasím s kolegou Baxou, budovy, ještě pořád máme dluhy na stavu budovy, to znamená rekonstrukce sociálních zařízení, střech, rozvodu a tak dále. Na druhé straně musím vypíchnout devizu, kterou máme, a to výborně vybavené třídy pomůckami, laboratoře, dílny. Pro odborný výcvik máme velmi dobře vybaven, to je třeba tady zdůraznit. A proto tedy já v současné době nejsem pro duální systém, protože my máme prostě dostatečné zázemí pro žáky prvních ročníků, a od druhého ročníku prostě žáci nám chodí do firem a funguje tady velmi dobře smluvní vztah. Každá škola má mnoho firem na smluvním vztahu, kam posílá své žáky. A co se týče druhé věci zmiňované, a to jazyky, zase taky musím tady pochválit Plzeňský kraj za to, že se stará o mezinárodní spolupráci, čili je tady dotační program na podporu mezinárodní spolupráce, ale podporujeme tady školy i v tom, aby si dávali žádosti do programu přeshraniční spolupráce, a podporujeme výjezdy žáků. A máme tady ještě ojedinělý projekt, nebo ojedinělé dva projekty, a to výuku odborné německého jazyka, které jde za krajem, respektive je hrazen z nadačního fondu Plzeňského kraje. A pak ještě druhou perličku, kterou se také s tím odlišujeme od jiných krajů, a to je pobyt žáků ve Francii, a to roční studijní pobyt žáků střední školy ve Francii v regionu Franche-Comté, které pořádáme už několikátým rokem ve spolupráci v Alliance Française. Děkuji, tady nebyly to jedna, dvě. Tak, Martin Boxa. Tak tři body. Za prvé zlepšit stav škol, které Plzeňský kraj vlastní, zřizuje. Za druhé partnerská rovnocenná spolupráce škol a firem. Zdůraznil bych obě ta slova, partnerská a rovnocenná.
za jaksi spolupráce regionální hospodářské komory nebo obecně hospodářský komor a partnerů s cílem udržet absolventy středních škol v Plzeňském kraji, dát jim možnost kvalifikované práce, která obstojí v dlouhodobém horizontu rychle se měnícího světa, a třetí jednoznačně motivovaní a dobře zaplacení učitele, kterým sice Plzeňský kraj ty platy zvýšit nemůže, ale je prostě povinností všech těch, kteří v zastupitelstvech krajů sedí, tlačit na to, aby stát zvýšil platy učitelů a zlepšil podmínky pro jejich práci. Jak to vidí Bohuslav? Já se připojím panu náměstkovi, co se týká těch platů učitelů, protože musíme zamezit tomu, aby třeba muž učitel odcházel ze učitelského sboru, protože neuživí rodinu, protože má manželku na mateřský. Takže to je jako prioritní věc. No a potom zlepšit tu spolupráci těch zaměstnavatelů a podniků se školami, co se týká umisťování žáků do těch odborných škol. Co na to má Slavštekl? Já myslím, že zlepšování kvality našich škol je určitě trvalým cílem a trvalým úkolem Plzeňského kraje. Jenom bych chtěl vypíchnout, že i kraj myslel na sport a školství. Důkazem toho je nová sportovní hala při stěhování sportovního gymnázia na Škvrňanech. Čili i v tomto smyslu kraj trošku fungoval, si myslím. K těm platům je to taková červená nit tématu ve školství, kdy jsem strašně rád, že se tady shodneme na tom, že ty platy jsou zásadní věcí, protože spokojený a oceněný učitel je jedním ze základních stavebních kamenů toho, aby naše školství fungovalo. A pevně doufám, že ty strany, jejíž tady je zastoupení v budoucím sněmovně, protože ta jediná má samozřejmě a vláda na to vliv, budeme se všichni snažit o to, aby vyslyšeli tyto, řekl bych, až zoufalá volání o to, aby ten plat pedagogických pracovníků, a pozor, nejenom pedagogických pracovníků, i ostatních pracovníků ve školství, protože na nich to také stojí a padá to fungování školského systému, aby byl na úrovni, protože opravdu je zapotřebí říci, že nástupní plat vysokoškolsky vzdělaného pedagoga už v současné době je menší než nástupní plat skladníků v řetězcích, takže je to ostuda a měli bychom opravdu s tím něco dělat. Přestože kraj nemá přímou moc v tomto smyslu, ale může opravdu i přes poslance, kteří jsou v zastupitelstvu Plzeňského kraje, tlačit na budoucí vládu i současnou vládu v tom, aby opravdu se o to zasadili. Jaroslav Šobr. Tak já se připojuji k tomu, že to, co by se dalo zlepšit, určitě je spolupráce jednotlivých stupňů škol mezi jednotlivými stupni škol od těch základních, teď neříkám ty mateřské, ale základní mateřské určitě ano, základní, střední, až k univerzitě, respektive k vysokým školám a s firmami, tedy zaměstnavateli. Já tam vidím obrovskou možnost, a když říkám firmy, myslím i hospodářské komory. Ty kontakty tady jsou, jednání probíhají a věřím, že opravdu to přinese i další konkrétní výsledky. Jinak, co se týče hospodářské komory, ještě se vrátím k jedné věci, protože tam měla velmi dobrý projekt pro základní školy, který se týkal jakýchsi firem, které byly vytvořeny na těch základních školách, kde si skutečně žáci pod vedením učitelů vytvořili firmu, vedli si účetnictví a pak byla soutěž. A teď mám takový dojem, že těch firem takto vytvořených tak bylo nějakých 70, 80 a pak se prezentovali. Skutečně skvělá akce. A věřím, že i v následujícím programovacím období vlastně IROPu se podaří projekt, podobný jako byl v minulosti, na podporu technického a přírodovědného vzdělávání, kdy vlastně ty střední školy, nebo jedna střední škola měla svých 7-8 partnerů základních škol, kde byly kroužky technické, a to propojení žáků základních a středních škol, ale i učitelů, to je prostě věc, která tady musí fungovat. Nesmí tady fungovat to, že prostě řeknou učitelé na tom vyšším stupni, ano, oni z toho nižšího stupně nic neumí a tak dál. Naopak, musí tady existovat spolupráce a ty učitelé musí spolupracovat na tom, aby je připravovali právě na ten vyšší stupeň, ať už je to první stupeň, druhý stupeň, střední škola, vysoká, abychom se informovali, co potřebujeme. A zároveň, pokud zaměstnavatelé přijdou s nějakým požadavkem a my jsme schopni to řešit třeba i novým učebním oborem, tak opravdu pro to udělejme maximum, protože pokud budou mít tito absolventi uplatnění na trhu práce, tak si myslím, že musíme v tomhle tom pomáhat. Děkuji. Zase to nebyly dvě věty. Omlouvám se. Tak zkusíme to, zda to trefí Richard Fiedler. Takže na prvním místě bezesporu dostatečné ohodnocení pedagogů. To je prostě priorita číslo jedna, bohužel vlády, ale ne kraje. Ta druhá věc je, podporujme, zveřejňujme
veškeré pozitivní kroky a úspěchy, které jsme dokázali. A toto by měla být jedna z prvních záložek, které najdu na serveru Plzeňského kraje pod formou školství. Toto mě tam chybí a je to škoda. A takovéto programy podporujeme trvalé i na hodně. Výborně, děkuji. Jana Lemová. Já bych se ráda vrátila k jazykům. Určitě jazyky, troufnu si trošičku nesouhlasit, myslím si, že jazyky ano, podporujeme je, učí se. Opět se dostáváme k platům učitelé, kteří učí jazyky v dnešní době a jsou dobří, odchází do soukromé sféry, jsou to soukromí lektoři, kteří většinou učí manažery ve firmách a podobně, a ty horší tam zůstávají. A co se jazyků týče, myslím si, ano, máte pravdu, já si myslím, že ty pobyty udělají hodně. Já ať potkám kterékoliv dítě, jako bývalá angličtinářka, tak je pravda, že anglicky neumí, ač měli jazyk možná 10-12 let, tak neumí. Jsou rádi, že se strojí větu. Takže tam máme určitě velké rezervy. Rozdíl je teorie, že ano, vyučujeme, a rozdíl, co vychází. Kroužky, podpora určitě, nezmínili jsme to tady a myslím si, že to je obrovský celospolečenský problém, podpora těch kroužků u nízkopříjmových rodin, kdy někteří rodiče díky hypotékám a já nevím čemu všemu nemají ty příjmy na to, aby mohli ty kroužky těm dětem zaplatit. Ale pozor, měli bychom, nebo my to máme v programu, měli bychom rozlišovat rodiče, kteří pracují, kteří nejsou trestaní, a lidi, kteří v podstatě parazitují. A potom, co se týče Evropské unie, ano, tam ty dotace jsou. Já si myslím, že leckdy jsou to dotace, které ty školy ani nepotřebují. Já nevím, třeba na interaktivní tabule, když oni potřebují atlasy. Jo, trošku ta efektivnost, teda když už. A samozřejmě, co se platu týče, to je celorepublikové téma. Myslím si, že by se... Já jsem osobně proti inkluzi a myslím si, že peníze místo do inkluze by se mohly dát do platu učitelů. Dvě věty, Richard Pichler. Dovolte mi zareagovat. Já zásadně nesouhlasím s tím, že bychom měli trestat děti za jejich rodiče. Čili jestliže dítě je sociálně slabší rodiny, nebo v danou chvíli ta rodina je v nouzi, tak bychom měli podpořit bez ohledu na to, jestli rodiče jsou zaměstnaní, nebo jestli měli nějaký škravu v minulosti, který se mohou snažit napravit. Dítě nemůže být za to trestaný a naopak to je jediná cesta, jak vychováme slušný a řádný občany. Možná ono to trošku zaznělo na začátku od vás, využít tu obrovskou tradici strojírenství, techniky, kterou tady v kraji máme, to si myslím, že také je třeba, a neformální vzdělávání techmánie. Opravdu zase zařízení jedinečné, skvělé, které spolupracuje se školami. Tak, uzavřeme už to téma technického vzdělávání a podíváme se na to druhé avizované téma, totiž základní umělecké školy. Jejich síť po Plzeňském kraji je poměrně hustá a jejich žáci slaví poměrně veliké úspěchy. Můžeme si jenom připomenout třeba děti, které dostávají každoročně cenu Plzeňský Orfeus Junior, Plzeňský Orfeus. To jsou všechno známky úspěchu uměleckého školství, ať na té základní nebo vyšší formě. Takže pojďme se podívat na ty zušky. Co podle vás těm kraj může dlužit nebo dluží? Jana Levová. Já se přiznám, že tohle je úplně mimo můj obor. Já dokonce ani na nástroj nehraju, nikdy jsem tím neprošla, takže tady v tom by byla opravdu velký lék. Nebudu si hrát na to, že tomu rozumím, tohle opravdu není moje téma. Dobře, Martin, možná zahájil. Ono je ty základní umělecké školy, jak se jim dřív říkalo lidušky, nebo všichni je znají pod tím termínem lidušky, je vlastně evropsky naprosto ojedinělý systém. Žádná země ani na východ, ani na západ nemá tak hustou síť základního uměleckého školství, které vlastně poskytuje vzdělávání a zdůrazně odborné vzdělávání opravdu dětem od těch úplně nejmenších až po ty, ze kterých nakonec se vlastně rodí celostátní a často i evropské hvězdy. Ten systém je zvláštním způsobem ale nastaven, protože vlastně platy, zřizovatelem základních uměleckých škol je povětšinou kraj, nicméně platy platí stát a provoz těch škol je vlastně placen ze školného, které tam hradí rodiče za ty svoje děti. Dlužno ovšem dodat, že se Plzeňský kraj snaží o to, aby ta míra toho poplatku byla taková, aby to vzdělávání bylo široce dostupné. A to je jedna z obrovských předností těch základních uměleckých škol, že sice se tam platí jakoby nějaké kurzovné, řekněme, ale pořád takové, že
je vlastně dostupné v zásadě pro co nejširší veřejnost. Já jsem vždycky prosazoval, a s kolegyní se určitě shodneme na tom, aby i přesto, že Plzeňský kraj vlastně přímo ty školy nefinancuje, jim pomáhal. Samozřejmě potřebují pomoci s vybavením, to je velmi důležité, nástroje a tak dále, všechno, co je zapotřebí pro jejich činnost a také třeba s opravami budov, ve kterých sídlí. Ale určitě se shodneme na tom, že zachovat tento ojedinělý systém je jednou z významných priorit. Byť to možná nenapomáhá zaměstnanosti a tak podobně, ale kultivuje to děti a z nich potom vyrůstají kultivovanější kultuře blízcí mladí lidé, dospělí, a také to je velká reklama prestiž Plzeňskému kraji právě skrz to, co už tady zmiňovala Markéta Čekanová, kdo je třeba absolventem Plzeňského Orfea nebo Orfea juniora. Tak právě, že zřizovateli základních uměleckých škol, zřizovatelem není jenom Plzeňský kraj, ale v řadě případů obce, jsou to obce, dokonce ty obce zřizují více těch základních uměleckých škol, a proto to hodnotit celkově není úplně jednoduché, protože i přístup obcí je různý. Já zase řeknu konkrétní příklad, jsou základní umělecké školy zřizované obcemi, které jsou v objektech, kde neplatí třeba žádný nájem, a i to město nebo obec je prostě podporuje nějakým způsobem, což si myslím, že je chválihodné, a jak říkal pan náměstek, ta podpora nemusí spočívat pouze v té finanční částce, ale třeba i v těch opravách, případně zajištění nástrojů, aby třeba si je mohli i ty děti, kde rodiče třeba nemohou koupit, půjčovat, my jsme o tom i takhle mluvili. A je věcí diskuze, jestli v tomhletom směru ta podpora z hlediska kraje pro ty krajské bude vyšší. Ale říkám, i obce velmi dobře v tomhletom podporují, a v řadě míst zase existuje i spolupráce mezi těmi základními uměleckými školami a základními školami. Takže jsou to v podstatě stejní žáci nebo žáci ve stejných objektech. Takže i tohleto funguje, a určitě ten systém si myslím, že je natolik skvěle propracovaný a zaběhnutý, že by byla škoda, kdyby nějakým způsobem měl být omezován. Já si myslím, že ani to nikde k tomu nesměřuje. Richard Pickner se hlásil. Opět já můžu jenom říct, že Chvalenicích taky je škola. Není základní umělecká škola ve Chvalenicích, na to jsme příliš malá obec, ale opravdu je to priorita, unikát prostě celosvětový, který bychom měli udržet, protože kultura českého národa vychází z toho, jak přístup ty naši mladí a ty naši děti k tomu budou mít. A to, co si myslím, že jediné, co bychom mohli jako kraj jakoby dodat, kromě té podpory, je, že jestliže máme, a řekl bych, velmi hezky zpracovaný akční plán toho, co chceme se středními školami, aby jsme něco podobného se pokusili vytvořit, co chceme se základními uměleckými školami, bez ohledu na to, jestli je zřizovatelem kraj nebo potažmo obce, protože ten cíl je v zásadě stejný. To, že potom z toho vyjdou nějaké závěry, které z velké části budeme směřovat směrem k ministerstvu, ať jsou to opět platy, protože ani platy pedagogů v základních uměleckých školách nejsou rozhodně vyšší než na těch běžných školách, ale spíše nižší. Tak to je samozřejmě věc, na kterou bychom měli apelovat. A základní umělecká škola taky není jenom hra na hudební nástroje, to je podpora výtvarného umění, to je podpora tance. Čili to jsou všechno aktivity, které si myslím, že bez nich se naše společnost neobejde, protože jako jsou děti, které jsou technicky nadané a měli bychom to podporovat, tak jsou zase děti, které jsou jiným směrem nadané a většinou se uplatní zase v těch uměleckých oborech. A to je prostě taková asi jako váha, která by ta společnost měla klást důraz na obě strany a nebýt jaksi nervózní, že v danou chvíli prostě máme jenom děti technický nebo zase jenom děti umělecký. Jaroslav Šubr, chtěl ještě něco dodat? Já si dovolím ještě říct si o jedné podpoře. Určitě Martin Baxa mi potvrdí, že třeba absolventi nebo žáci základních uměleckých škol mohou třeba vystupovat i v našich objektech, mimo jiné v Západočeském muzeu, koncerty a podobně, takže i poskytnutí těchto prostor je určitě výborná spolupráce, případně s Západočeskou galerií. A když tady kolega Pickner vzpomněl výtvarný obor na základních uměleckých školách, tak tam určitě i obce poskytují právě prostory na různé výstavy, případně spolupracují ty zušky se spolky a tak dále, takže všechno tohleto funguje v řadě míst velice dobře a i Plzeňský kraj v tomhletom směru poskytnutím prostor určitě také podporuje.
Paní náměstkyně Bartošová. Buďme pyšní na naše základní umělecké školy, nejenom na ty naše krajské, ale i na ty zřizované obcemi. Opravdu je to velká deviza. Já bych byla ráda za nějaké systémové podporování základních uměleckých škol z rozpočtu Plzeňského kraje. Zatím to jde z rezervy. V loňském roce jsme dávali 1 150 000 jednotlivým základním uměleckým školám právě na vybavení tím fondem nástrojovým. Já bych docela byla ráda, kdyby to systémově nějaká podpora šla. Ale chtěla bych se tady ještě zmínit o jedné věci, která bude novinkou a která jistě osloví řadu lidí, a to, že se chystá na základní umělecké škole Terezie Brzkové otevření univerzity, takzvané univerzity nebo akademie třetího věku. To znamená, že i seniorům bude umožněno, aby si třeba naplnili své touhy po nějakém hře na hudební nástroj, či v tanečním, výtvarném nebo dramatickém oboru. Takže máme se na co těšit, že i Plzeňský kraj bude podporovat vlastně akademii uměleckou seniorů. Děkuji. Protože čas vymezený naší debatě neúprosně spěje ke svému konci, ale Bohuslav Ebermann a Václav Štekl ještě k těm zůškám toho moc neřekli, nebo vůbec nic neřekli, tak já vás, pánové, poprosím ještě o nějaké vaše závěrečné vyjádření. Bohuslav Ebermann. V tomhle oboru taky, jak říkala paní Lebová, nejsem zběhlý, ale tak z laického pohledu ta podpora, co se týká kupování nástrojů, zajišťování míst, kde budou vystupovat, soustředění orchestru, nebo například v té umělecké škole potřebujeme udělat místnost, kde se bude hrát na bubny, aby to někoho nerušilo, že to je veliká zátěž finanční, takže já si myslím, jak říkala paní náměstkyně, ta podpora od toho kraje je důležitá, protože ty zušky zase tak finančně na tom nejsou dobře, aby mohly fungovat samostatně. Václav Štekl? Já musím říct, že také nepotvrdím pravidlo, co Čech to muzikant, takže hra na nějaký hudební nástroje mi cizí, možná mé škodě. Nicméně samozřejmě kraj je zřizovatelem těchto škol, takže materiální podpora je naprosto na místě a nějaké úvahy o tom, že bychom omezovali funkci, existenci tohoto unikátního, opravdu vpravdě unikátního stavu, není na místě a měli bychom se snažit, aby ty zušky fungovaly tak, jak fungují minimálně takovýmto způsobem. Dámy a pánové, druhý Hyde Park Plzeňského kraje dospěl do svého konce. My jsme tady debatovali na téma školství, byli jsme tady tak trošku jako ve zborovně, tady byl jeden, druhý, třetí, čtvrtý učitel. Tři z toho muži, což je téměř úkaz hodný památkové ochrany. Ale lepší. Dobře, takže skoro všichni jste tady byli učitelé. Abychom se nefrali, nehádali a neplakali, všichni jste učitelé, protože všichni jste někdy někoho něco naučili. Bavili jsme se na téma technického školství, což je téma velmi široké a určitě je to běh na velmi dlouhou trať. Bavili jsme se na téma základního uměleckého školství, což je téma výrazně pozitivnější a veselější, ale určitě je to také téma, na které nelze rezignovat. Já za účast v dnešní debatě děkuji náměstkyni hejtmana Ivaně Bartošové. Já rovněž děkuji za pozvání. Náměstkovi Martinu Baxovi. Děkuji. A zastupitelům Bohuslavu Ebermannovi. Děkuji. Janě Levové. Děkuji. Richardu Picknerovi. Děkuji. Jaroslavu Šobrovi. Děkuji. A Václavu Šteklovi. Děkuji. Děkuji i vám, vážení diváci, a zase u některého z dalších Hyde Parků Plzeňského kraje se těší na viděnou Markéta Čekanová.